Tohle je strašlivě málo. Praha v souvislosti s vlnami veder spustila mapu ochlazovacích míst. Jenomže na té mapě najdeme místa, která už celá léta nefungují a navíc mimo centrum Prahy jich je tam hrozivě málo. Mnoha kroků, které by Prahu připravily na měnící se klima, jsme se od radních ze Spolu a Pirátů v posledních letech nedočkali. Odnáší to tak Pražané a Pražečky, a to nejen na životním komfortu, ale i na životech. To, že vedení města ani ve 40stupňových vedrech nenapadlo zpřístupnit budovu radnice nebo jiných městských úřadů jako ochlazovací centra, ukazuje, jak málo berou extrémní teploty vážně. Praha má svoji strategii adaptace na změnu klimatu, ale bohužel ji nenaplňuje. A tak v ulicích chybí stromy, přirozený stín, ale jiné systémy ochlazování, chladící centra nebo pítka. Společně s městskými částmi by město mělo motivovat gastropodniky, aby vytvořili síť míst, kde si lidé můžou bezplatně dojít na záchod anebo načepovat vodu. Takových míst je v Praze teďka moc málo. Praha potřebuje v adaptacích na změny teplot pořádně zabrat a my všichni potřebujeme, aby se kolem nás děly skutečné změny. I proto za Zelené kandiduju na kandidátce Prahy sobě v letošní volbách na magistrát.